Dobrý den, dnes tu mám pro vás byt, který vám nahradí rodinný dům, a to v ulici Pouchovská, Hradci Králové. Máme zde zahradu, na kterou můžete vypustit své děti a vy si můžete pohodlně sedět na své 17-metrové terase. Pokud vás tento byt se zahrádkou, terasou, garážovým parkovacím stáním zaujal, tak mě neváhejte kontaktovat.